Tak teď je 15-16 odpála svý finále a fantastický start Adam Kvarda. Ten to tam hnedka posílá a uvidíme, jestli tam za sebou udrží tu dvojici. Možná teď tam máme štípačku. Někdo to tam zahodil do čela. 7-4. Jan Pořízek na jedničce, na dvojce. Tam vidím Sidlinskýho, pak je tam Kvarda. No a teď hezkým manévrem Jáchym Vaněk se tam teď korpel spál. Počkáme si na tu cílovku, kdo to bude. Pořízek jede pro vítězství v dnešním závodě. Před Sidlinským, Kvardou a...